Lidi, já vás vítám u dalšího dílu a dneska si tady zase zahrajeme druhý díl Roadcraftu. A v tomhle díle, jak jsem říkal minulým, tak pokud jste ho neviděli, tak se běžte podívat. A v tomhle dílu teda už opravdu udělám ty silnice. Prostě rando nějak prostě, kde se mi to nebude líbit, bude to blbě vyjet, tak to třeba dosypu, nebo budeme dělat silnice podle toho, jak to bude kde prostě blbý. Tak jo, tady jsem skončil v minulém díle. A možná to tady ještě tam, jo, já si přijedu ještě s tím, s nákladákem a dosypu tam trochu písku. Já tam dám ještě jeden valník. A aby tam nebyl takovej skokánek jakoby. A rovnou ho můžeme i otestovat. Potom třeba by jsem tady mohl přijet. Jo, a tady by jsem to mohl třeba nějak dosypat, aby to nebylo takhle a bylo to jakoby víc rovný. A můžeme si udělat i takovou nějakou misi. Třeba jako jak vidíte, tady tyhle nějaký cesty, tak ty by se prostě daly dosypat nějak, aby to nebylo takhle bahnitý. A to, aby se tady dalo líp projíždět. A vlastně, proč jdu tudy? Však tady vlastně neprojedu. Tam je za prvý to hrozně bahnitý. A ještě tam mám skauta, takže tam neprojedu. A tady jak vidíte přede mnou, tam jsem tam taky nasypal písek, protože tady to bylo hrozně hluboký a když tam zajel, tak ti to utopilo motor, zatopilo vodou a pak se tady nedalo už jako nic s tím udělat, takže jsem to tady zasypal taky. Tady já mám vyjedu vejš takhle asi a vyklopím to. A bude to asi nejlepší. Tak. Beru nahoru a svalně si to ještě doplním. Tak. A kdyby jsem měl málo, tak si tam ještě přisypu. A hlavně já potřebuji dělat ty silnice, protože jak já mám dělat potom ty infrastruktury, že mají mi ty auta dovízt různý materiály, tak mě nedovezou, protože nemají prostě, neprojedou tam. Mají jenom náhon na zadek, jenom 2x2 mají a oni tam neprojedou v bahně jako já. Já mám stroje jako, kde prostě ty to vyjedou, ale ty jejich nevědou. Proto takhle dělám ty silnice různě, aby mohli oni projet a vlastně mi dát ten materiál, co budu potřebovat. Nasypu tam ještě hodně písku. Třeba 3 káry, aby to prostě bylo míň takový prostě menší hrbol. A chci to udělat široký asi. Možná, když budu mít čas, tak tady dneska udělám silnici, jako aby to bylo takový víc silnice. Ale tak tam jdem nasypat ještě písek, hodně písku. Stůj. Tak. Nasypat další písek. Teďka tentokrát na druhou stranu. Ne, dobrý, má se to převrátilo. Tak, tohle asi už bude stačit.
A teď to tam rozhrnu. Hele, a už je to dobrý, ale ještě tady mám ten kamen, který mi tam vadí. Takže asi potom i ten kamen s tím něco udělám. Jako já ho třeba otlačím jenom, protože on tam celkem překáží. Možná tam nahoru dám ještě jednu várku písku, protože tady to ještě není úplně perfektní, a tam dopředu dám trošičku písku. A nebo tady vepředu asi už to nechám, jo. Ale já to taky, už to říkám asi po několikátý, dělám to tady to dělám kvůli tomu, že já jsem jel, tak když jedeš tady ze zhora, jak mám to auto, tak normálně to projedeš, ale když jedeš ze spoda nahoru, tak tam byl jakoby skoro pravý úhel a tam dřív jako tam tekl potůček a ono se tam nedalo projet, protože tam to bylo báhnitý a jak tam byl skoro pravý úhel, takže se tam jako jenom zapích vždycky a pak si ho teď nemohl jet. Možná dneska taky si koupím nový stroj, přemýšlel jsem nad tím. A tady ještě vysypu toto. Tak. Možná udělám silnici podle toho, jak jsem bude chtít, ale tak ono to prakticky jedno, jestli tam uděláš jen takový písek, nebo tam uděláš i silnici. Protože jezdí se na tom stejně a když to dokážeš uhladit hezky, tak se na tom jezdí stejně. Teď jsem dostal achievement. Nasyp 50 tun tekutého písku. Teda 500 tun, ne 50. Ještě tady jednou rozhrnu tady dole, protože tady takový hrbol tam je. Tak, asi to bude už dobré a možná ještě tu druhou stranu. Tak. No, asi dobrý. Jako to už vyjedu s čímkoliv už. Tady, no, asi tam, no možná ještě tam dám trošku, no. Ono vždycky je lepší víc a pak to můžu rozhrnout. Už je konečně den, aspoň na to líp uvidíme. Dobrý. Tak. Ještě trošku na druhou stranu. Tak, to bude stačit. Tak. To budu mít a půjdem asi dokončit cestu na infrastrukturu, aby mi vozidla mohly ty auta dovízt ten materiál, co budu potřebovat, a třeba na mosty a tak. A
aby mi to mohli dovízt, tak já mi potřebuji udělat tu trasu, kudy pojedou. A oni tam mají jeden teďka úsek, jsem tam udělal 2 silnice, který jedou v pohodě, ale pak tam je úsek, kde je bláto, bahno a tam neprojedou. Takže jim to tam jdeme vysypat, písek, a pak jim to tam rozhrnu ještě. Bude to perfektní a můžu tam projet. Tak, máme to hotový a já si označím trasu, kam pojedu, kde to je. Tady ten úsek, tady takhle úsek, tam jak mám tu myš, tak tady je to hodně bahnitý a tam oni se tam vždycky zabořejí, takže tam vysypu trošku písku a vlastně rovnou potom uděláme asi i přes silnici tady, protože tady není, tady je zatopená jakoby. A taky, protože tam je tady taky hodně hluboký, tak prvně asi uděláme tuhle a pak uděláme až tu infrastrukturu a dovezou nám ten materiál. Takže já tam jedu, aspoň to vyzkouším rovnou, ten mostík s tou jakoby nákladákem. No, je to dobrý, jako tam nahoře je trošku sešup, ale to nevadí. Tady to na taky takový, taky se tady nejezdí úplně dobře, jak jsou tady ty hrbolky. Ale je to lepší. Tak, jsem tady a teďka tady vysypu semka jeden valník. Sem. Tak, tohle bude stačit. Tak nasypu si druhej. Já vím, že v realitě úplně by to takhle nefungovalo, že by vysypal valník písku a hned by se ti doplnil, ale já jsem v té zóně, tak si to, kde jakoby dosahuje ten lom, takže si to tady můžu nasypat v pohodě. Tak, teďka to dám druhej, dám víc do záděj, semka asi. Jo, a tady jsem na kraji toho, kde si můžu nasypat písek, takže tady jsem úplně na kraji, takže vždycky budu muset zajet třeba semka. Jo, tady už můžu. Tak. Jestli teďka se mi to ukáže, tak jo, vlastně tady, vy to nevidíte, no možná jo, tady vlevo nahoře máte takovou ikonku písku. Ale když prostě to tak ti ukážu, pokud můžu až prostě to žlutý vyznačený, tak tam si můžu naplnit písek a vlastně tam si to prostě můžu doplnit. Tak semka dáme druhý valník a vlastně do toho nákladáku se vejde 10 tun písku, takže když když vysypu 50, takže jsem vlastně vysypal 50 tělech nákladáků a dostal jsem ten achievement. Tak, já přejdu asi už s tím rozhrnovačem.
Tak. No má takhle, kdyby jsem měl, tak jakoby, jak kdyby jsem prostě třeba padal ze skály. Tak ono to tam bylo skoro do pravýho úhlu a jezdil jsem tam fakt hrozně blbě. Tak. Chvilku tam budu. A rozhrnu to tam, udělám tu cestu a půjdu, jakoby, aby jsem tam mohl líp jezdit. A pak dodělám tu infrastrukturu. Jo, ježiš. Tak. Ještě tady na druhé straně. To je ten kamen, doufám, že na něj počkej. A tam je ten kamen. Ten my tam děláme plechu. Bože. Co tady musí být ty kameny? Tak, jdeme vysypávat další písek. A vlastně prostě doděláme tu to a půjdeme dál. Jojda, jsem tam nasypal moc na jedno místo. Tak, doplním si písek. A jdu to tam rozhrnout. Už to budu mít za chvilku. Jsem tam stoupil pěkně blbě s tím autem. Odtlačím trošku. Já asi nebudu jako dělat asfaltky, protože to zabírá hrozně dlouho času. Lepší, jako ani to nevypadá tolik hezky, když udělám asfaltku, takže asi budu dělat ty písčitý, jenom prostě cesty, aby se tam, mě hlavně, aby se tam dalo dobře projet. Jinak jako klidně, ať je to blátitý, nebo to hlavně, ať tam projedu. To je důležitý.
Tak, tady mám trošku málo toho. Dobrý, stačí. Tak, tady mám, skoro už to máme hotový. A tak, už jsme skoro na konci, ještě tak 4 nebo 5 valníků a mám to hotový. Tak. A napište mi schválně do komentářů, kolik bodů z 10 dáváte té cestě. A já zajedu trošku do vody, doufám, že to nebude, že se... jo. No tak proto taky to dělám. Že když vidíte, jak je to hluboký. To není to zas tolik hluboký, ale zas málo hluboký. Tady jsem trošku vysypal vedle, ale tak to nevadí. Ne. Já si nechci zatopit motor. Tak se potřebuji otočit. Chvilku mi teda trvalo, jako když jsem začínala hrát, tak mi trvalo chvilku, než jsem se naučil ovládat to, ale teďka už jako to celkem umím. A je to už celkem v pohodě. Tak teď sem dám asi jeden vlek a na druhou stranu druhý a budu to mít. No možná, že už to bude stačit. No, doplním písek a jedu. Tak. Tady tohle už mám skoro hotový. Tak, už to mám hotový. A teďka si nastoupím do tohohle. A pojedem na druhou tu, nebo ne silnici, protože na druhou tu cestu. A tam to taky udělám.
konečně mi tam budou jezdit auta a budu mít ten materiál. Tady to ani dělat nebudu, protože tady je to v pohodě. Tady je to celkem taky dobrý. Tady vyjedu v pohodě a kde to bylo? Jo, já už vím. Počkej. Asi jo, ono to bylo tahle cesta. Jo, tahle cesta. Jo, tady to vlastně bylo. Tady, jo. A ono tady to vypadá, že je to v pohodě, ale oni jak jsou pomalí. Počkej, já si vypnu tu. A ono se tady zahrabeš. Tady a hlavně tady. A oni tady byli úplně, no, tady hlavně. Já jsem si teďka vypl 6x6 a úplně mi to nejde, no. A jak jsem zapl všechno, jako 4 líp, ale prostě je to takový horší, no. Takže to tady vysypu. Dělám si tady cestu hezky. Tak. Ještě další. A tohle bude rychlá cesta, protože jako tam prostě tolik písku nebude a tolik kár taky ne. Jo, už to jde. Tady to nějak jako vysypu, a to bude stačit. Tady to asi vysypu ještě. No a teď přijedu zase rozhrnovačem, rozhrnu to. Já se podívám ještě, kde je taková cesta, prostě, že tam moc neprojedu. Že takový, tady projedu všude. I taky. Tady je cesta, tady taky projedu. Čekáte si vypnu toto. Tak. Tady je to horší. No, ale tady ani nejezdím, takže to taky nepotřebuju. Tady jsem to už udělal, takže tady projedu. Já nevím, je to jako celkem v pohodě. Tady projedu, no tak tady to není v pohodě. Tady to musím udělat. Tady chybí a tady chybí. Takže tam potom dojedu, vysypu tam písek a uděláme další cestu. Tak dám si to do přepravní polohy a jedem. Tak. Už to budu. Jsem tu.
Tak přepnu si asi už režim na rovnání písku a pak schválně to vyzkoušíme, jestli projedou v pohodě. Tak. Jo, toto aby nebyl špatný sráky pryč. Tohle dát sem. Tohle taky dát na stranu. A teď se podívám, jestli projedou nebo furt neprojedou. Jo. Aha, oni se trošku zabugovali. Ale jo, jedou v pohodě. Tady budou tady hrabat. Budou tady hrabat asi. Tady to nejde projet. No, podíváme se tady, semka. Se tady projedu. No, jako oni, kdyby se netlačili, tak to neprojedu, jo? Já jim tady asi budu muset dosypat ještě, no. Tady je to zrovna takový... To... Co tady ty děláš? Proč tam nevědeš? Jo, aha. A tady trošku jiný problém. Oni jsou tak trochu v hlavě trošku, víš, tak víte, takový trošku v hlavě divný. Oni nedokážou si trefit do vrat. Takže to budu muset dělat zase ještě jinak. Zavři žádost. Oni všude projedou, ale prostě oni se nedokážou, to smazat bod. Tak. Udělám to až do konce a tady to udělám jakoby, že neperu tím bahnem. A udělám jako, aby se srovnali a doufám, že tam dojedou. Ne zase, že se zase narvou do dveří. Prosím, ať nenarvou do těch dveří už. Jo, jsou tam, yes, dobrý. Takže už mi to funguje. Počkej, mě se nějak seklo. Dobrý, už mi to funguje. A vlastně teďka už budu dostávat, teďka dojedou ty 4 kamiony. A ještě tenhle a tenhle. A už se mi budou dávat ty betonové desky jako za odměnu. Jo. Mám úkol hotovej. Počkej, a možná dostal nějaký stroj nový třeba. Není to on, že by jsem nějaký nový dostal. Jo, dostal jsem nový stroj, yes. Doufám, že... Kde ho mám? Já jsem ho dostal. Se podívám na ten... Jo, co to je? Rezavý těžký sklápěč. Nastoupit. Kolik se tam vejde? Co to je, kam? Monstrum. Kamo, ale když psali rezavý, tak tohle úplně rezavý není, to je spíš nějaký nový. A je takový jako, no, je takový hezký. No, já to tady povezu, asi to tady nechám. Já se podívám do obchodu, nebo prostě to, kolik se mi vejde, no do garáže, kolik se mi do toho vejde. A doufám, že víc než do toho malého. Do toho malého se vejde 10 a tady se vejde... Jak to zjistím? Jo, G podrobnosti. 40 tun. Tak to je dost. Oproti 10 tun. Oproti 10 tunám jako to je dost, no.
se rovnou podívám, jak by vypadal, kdyby jsem se koupil jako novej. Ale já mám další nový scout. Mně se odemů další nový scout. Pokladač mostu. Co to je? Mně se odemkla hromada nových vozidel. A fakt jako hromada nových vozidel. Jo, tady to je těžký sklápěč. Ten vypadá hezky, když si ho koupím jako novej. Podívám se dál, tady mám vyvážečku. Tady mám další různý stroje, to se mám. Tohle. To je prostě scout a je takový prostě, že vyjede hodně. Nakladák z čepelí. No, tady hромada různých strojů. A mám nějaký peníze, můžu si něco koupit, ale já teďka šetřím. Jo a vlastně tenhle se z DLCčka, když to měl předobjednaný. A stojí 65 000 a vlastně se tam vejde jenom 20 tun. A ten, co se mi odemk, tak ten stojí... Kolik stojí? Jo, to stojí 36 000 a má 40 tun, co do něj vejde, což je jako o dost lepší. No. To nevadí, já asi tady, jo, udělám tohle ještě. Kde to bylo? Jo, už vím, tady. Ne. Tady, jo. Tak tady to ještě dosypu, uhladím a to. Takže vlastně teď tentokrát už tam nepojedu s tím malým, ale vemu si ten velký. A když to pojedu tudy, no si nějak zapamatuju, prostě budu muset. Ale jak tady projedu? To bude trošku těžší. Tak. Já si nějak zapamatuju. Sice nevím jak, ale tak to nevadí. Když tak se prostě podívám na mapu. Mě zajímá, ale prostě... No, vlastně ten nakladák, co jsem teď dostal, tak je 4krát větší než tohle. Než ten, co jsem s tím vozil teď. Písek. Nepřevrať se, prosím, nepřevrať se. Dobrý. Tak. Už to budu mít. No jako, to doufám, že se tady nikde nezahrabu, protože jako když jsem to viděl na mapě, tak se, no, já se bojím, že se to někde zahrabu, že ono tohle vozidlo toho moc nevyjede. A no tak když tak prostě přijedu s skautem a vytáhnu ho, no. Já si to radši udělám, do jaký polohy chci, protože když to mám hodně nahoře, tak se mi potom blbě s tím jezdí a vlastně hodně je o tom, jak jedu, protože když to mám hodně nahoře a vlastně takhle prostě zatáčím rychle a to, tak se to je větší šance, že se převrátím. Tady se mi to nelíbí, tady to vypadá tak, že se zahrabu asi. Se mi tady moc nelíbí. Já se budu snažit to nějak objet. Nejlépe se u toho nepřevrátit. Tak tady, možná to pro, no tak to úplně nevím. Prosím, projeď to. Ať nemusím jít pro skauta. Možná, že to vyjede. Vyjel to. No vlastně vyjel jsem u té cesty, jak jsem teďka tady stavil ten písek, dával ten písek. A vlastně se mi to aj hodí teďka, že nemusím jet jako zbytečně.
Počkat, proč mám zapl? Já jsem nějak zapl nižší. Ne. Já chci nižší rychlost. Něco snažím se. Nižší rychlost zapnuté. Já chci ji vypnout. Jo, dobrý, už jo. Už pojedu rychlejc. Protože já jsem si zapl režim, kdy vlastně jedu jakoby pomalejc, pracovní režim. A já jsem nevěděl, jak se, já jsem tohle nikdy nevěděl, jak to mám dát zpátky. A teďka jsem to nějak mačkal něco a ono se ho přeplo zpátky, takže dobrý. Kolik jsem se díval na té mapě? Jo, no tak jsem samozřejmě měl blbě. Nebo jako moc blbě jsem nejel, měl jsem jenom tady doleva. Takže jako moc blbě jsem nejel. Nebo trošku. O kousíček. Tady se na těch kládách jezdí jak blbě. Tak. Ne, prosím, nespadni tam. Dobrý, nespadl jsem. Tak, tady vedu pod tím ropovodem, nebo jako ropním strojem, nevím, jak se to správně jmenuje. Se omlouvám. Tak, jež tady bordelu. Bych chtěl všechno naložit a odvíst. Ale na to nemám úplně stroje. Tady je ropa vylitá, nebo co to je, vypadá to tak. Jo, už jsem sem kam přijel. Tak, jsem tady a teďka se vlastně přepnu do toho stroje, nevím, kde ho mám. Tady ho mám. A budu muset s takovou károu. A nebo to udělám jednoduše. Prostě jdu do garáže. Najdu si tam tady to auto. Tak, dám ponechat. A dám nasadit. A jsem tady u toho obchodu. Jsem u toho... u té garáže. A nemusel jsem jet takovou dálku. No, jako ono to, ale i když taková dálka není, ale, ježiš, kudy jedu. Ale prostě, já bych to nemusel celý zbytečně objíždět, když můžu udělat tohle. Já vím, že to je takový prostě, takový nespravedlivý, ale tak je to rychlejší, no. Tady jsem to nehrabal. Tak. Já se těším na ty stroje, na ty lepší stroje, jako, nebo ne na ty lepší, neříkám, že tyhle jsou špatný, ale ono potom jsou i jiný stroje, třeba nějaký takový prostě pásovej nějaký nákladák, kde prostě, který prozkoumává, je hrozně takovej, že nikde nezapadne. To se mi prostě líbí, že nikde nezapadne. Skoro nikde teda, jo. Jo, tak tam se vejde celkem dost.
No prostě tady to nějak vysypu a udělám jako, aby jsem to nějak projel, takže tady budu muset vysypat celkem dost písku asi. Že tady do kopce nevím, jako jestli to úplně projedu. Ne. No je takový pomalý, že to má pomalý reakce ten stroj. A jo, víš, je tam dost. 40 tun není úplně málo jako do jednoho nákladáku. Já nechápu, jak mohli vyrobit v realitě takový ty obrovský prostě dempry, který je třeba 10krát větší jak tohle. A to jsou ty úplně gigantický dempry, že ten člověk, když ho vyfotíš vedle toho, tak není skoro ani vidět. Jo. Počkej mi to, já nejsem v tom písečním to. Já musím popet kousek. Jo, už mi to zase doplňuje. Tak. Tady vysypu všechno, prostě na to kašlu. Potřebuji udělat cestu. No, pak to rozhrnu. Tak, zase doplníme. Se furt plní, dobrý, už ne. Tady vlastně ještě trošku dám. Protože tady by se mi to... mi trochu ujela ruka. To je tak, když prostě solíš a ujede ti ruka, tak to tam... až já tam nevědu. Dobrý. Tak já to rozhrnu, protože já se nemůžu dostat tam nahoru. Tak. A vlastně teďka už to nebudu to. Teďka tam vysypu ještě další písek, vlastně to tamhle, jak je takový nějaký kontejner, nějaký vozejček, tak odsaď k těm trubkám, vlastně tady od těch trubkách, co jsou za mnou, od těch trubek, co jsou za mnou, tamhle od ten vozíček nebo kontejner, co tam je zahrobaný. Tak tam bych jsem takhle doplnil pískem. A čekat, jsem zase sekl. Ale takový, že to jako je dobrý, že to se tam hodně vejde, ale mně přijde, že to moc nevyjede. Proto se bojím, aby jsem vůbec odsaď vyjel vždycky. Tak, naplníme zase písek.
Tady vysypu ten písek. Tak tady ho dám víc. Ať můžu to. Ať prostě když to rozhrnu, tak ať to rozhrnu jakoby nahoru a tam si to rozhrnu dál. A kdyby jsem to dal je všechno jenom nahoru, tak by tam byl jakoby takový skokánek prostě. Tož úplně nechci. Tady dám víc písku zase. Tak, tady to ještě rozsypu a teďka to už jenom rozhrnu. A tady ho tam vysypu prostě celou tu káru. Všechno, co mám ještě u sebe, tam vysypu. Asi dobrý. Ještě no, tady jedno, už ty tam nechám. Teďka to rozhrnu, nebo dám si to tady víc ke straně teda. Semka. Jako nějak to tady zaparkuju. Tak. To rozhrnu. Tak. Vypadá tak, aby není to nejlepší, ale není to zase nejhorší. Podle toho, jak jsem ty cesty dělal dřív, to vypadá úplně hnusně, akorát se budu muset potom nějak zbavit těch kamenů. Ty budou tady dělat na plechu celkem. No. No, ale tak. Už to mám hotový. Počkat, to možná... Ještě mám jednu věc, co by se mohl udělat. Já udělám tohle, protože tady toto je takový moc strmý. Tak. No, a už to takhle nechám. Je to celkem dobrý. Děkuji moc, že jste se na tohle video dívali. Doufám, že vás to bavilo. A to bude pro dnešní díl tak nějak všechno. A za 20 lajků natočím 3. díl. A čau.